Člověk musí být nemocný, aby si uvědomil, jak dobrý je to být zdravý. Bolí mě hlava v krku. Cítím se fakt na nic dneska. Čaj číslo 356. Nejlepší kamarád společně s Paralenem. Celý den ležím, nic nedělám. To bude skvělý vlog. Proč vloguju každý den? Chci inspirovat a motivovat, ukázat, že Praha je dobrá, ukázat, že lidi jsou dobrý a sám poznat tu Prahu víc. Narodil jsem se tady a vím o ní prd. Čím jak teď běhám, prozkoumávám různý místa, tak mě to samotného zajímá a dovídám se nový věci. A jestli aspoň jednoho člověka donutím těma videama vyjít na procházku a třeba se podívat na nějaký ty místa, který jsem vám díky videím ukázal, tak to má smysl. A čím víc nás bude, tím líp. Čau, tady Emil, pondělí, novej den, jdeme na to. Protože je dneska ten vlog jenom ode mě z domu, tak si dáme rovnou shrnutí roku 2022 a moje plány na rok 2023. Loni jsem to poprvé udělal ve formě videa, můžete se na něj podívat, tak letos v tom pokračuju. Chtěl jsem mít už z hrdýho plešou na fungující značku a dostávat už za tu tvorbu nějaký peníze. To se nepovedlo, pořád jsem z těch videí neviděl ani korunu a o hrdým plešounově nikdo nic neví. Ale co není, může být. Ale byl to fail. Chtěl jsem se znova opřít do Adobe Illustratoru, ani jsem ho neodevřel, ale ve Photoshopu aspoň pořád pokračuju. Chtěl jsem zase začít chodit na box, nebyl jsem tam a teď už to je blok a bojím se tam přiblížit. Loni byl první rok otužování a letos jsem to pokračoval, takže super. Běhání se taky povedlo, uběhl jsem přes 1600 kilometrů, což je víc než loni a to je taky úspěch. Chtěl jsem přečíst aspoň 12 knížek, to se nepovedlo, přečetl jsem asi dvě a nemohl jsem se do toho dostat, takže zase fail. Chtěl jsem vylepšit svoji techniku, ať už počítač nebo kameru a vylepšit produkci mý videotvorby. To se taky nepovedlo, nejsou na to peníze, ale aspoň mám nový mobil, ale k tomu jsem taky přišel jak slepej mouslím, takže neúspěch. Chtěl jsem znova rozjet YouTube videa, celý rok jsem se k YouTube skoro nepřiblížil, až na konci roku jsem to znova rozjel. Mám tuhle výzvu, vloguju každý den. Je to jiná forma obsahu, než byla dřív. Už nemluvím tolik o plešení, protože si myslím, že jsem všechno řekl a doufám, že to někomu pomohlo. Ale cíl každého plešouna by měl být ten, že se z něho stane hrdý plešoun a už svojí pleškou vůbec neřeší a soustředí se na to podstatné v tom životě. Každopádně, jestli máte jakýkoliv dotazy ohledně plešetění, nebojte se mi napsat na Instagramu a já vám rád odpovím a pokusím se vám dát nějaký rady nebo nějak vás pozbudit v téhle nelehké situaci. Věřím, že i tím, jak se jenom ukazuju na těch sociálních sítích, tak těm plešounům trošku taky prorážím cestu. Fakt to není z hroznýho, vaši plešku nikdo neřeší. Můžete být v pohodě. Pokračovat na TikToku. V první polovině roku jsem získal asi 30 000 sledujících na TikToku, už tam mám 45 000 sledujících asi. Od prázdnin už to jenom stagnuje. Videa pořád nahrávám, ne v takový kadenci jako dřív. Pořád se snažím tvořit a ten profil rozhodně není mrtvej, ale chce to vymyslet nový projekty a pořád ty nápady posouvat a přicházet s něčím novým. A i když to nevypadá, myslím, že jsem udělal velký krok dopředu. To beru jako úspěch. Jak jste viděli, v ostatních fázích je co zlepšovat. Pokračovat v tvorbě, na TikToky, na YouTube, neustále se zlepšovat, ve vyprávění příběhu, ve střihu, v zábavě a nevzdat se. Chci dál běhat, hlavní cíl na další rok, teď už to řeknu otevřeně, je si zaběhnout svůj první maraton. Myslím, že už mám dostatečně naběháno na to, budu muset samozřejmě přizpůsobit trénink, běhat v delší tratě, ale chtěl bych si ho letos rozhodně střihnout a posunout své limity a dostat to své tělo na hranu a opravdu zjistit, co dokáže a jestli to vůbec dokáže. Teď, když jsem to řekl takhle veřejně, tak už to musím zaběhnout, ať už to bude v rámci regulérního závodu, anebo si to zase střihnu sám. No, už se těším. Chtěl bych se dál otužovat, je to super, výstup z komfortu, akce s tátou a s Hankou, krásný pocit, když vylezete z té vody a máte si o čem povídat. Řeknu to znova, loni to nevyšlo, ale zase bych chtěl přečíst víc knížek, i když to třeba budou jenom motivační knížky. Sice jsem teď nemocný, ale hlavně si přeju, aby jsme byli zdraví já a moje rodina, to je vlastně to nejdůležitější, bez něho to nejde, takže to si přeju. OK, nebudu si tady na rok 2023 malovat vzdušní zámky, myslím, že když splním to, co jsem si teď přesevzal, tak to bude bohatě stačit. Třeba mi cestu překříže i jiný zajímavý věci. Ale to už nechám dílu náhody. No a jaký jsou vaše plány na rok 2023? Napište do komentářů. To je pro dnešek vše. Díky za pozornost a zítra zase čau. Nesnáším, když jsem nemocný. Fakt. Puzzle update. Zbývá nebe. Teď už to jde pomalu. Zkouším dílek za dílkem. Ale snad se dostanu do cíle. Yeah.